Jedná se o rekonstrukci domu v Českých Budějovicích, hnedka na nábřeží u Vltavy. Než jsme tam přišli, tak tam stával 100 let stejný dům. Vypadal poměrně zdravě, ale hned záhy se ukázalo, že to tak není. Takže ta rekonstrukce oproti původnímu plánu byla masivnější. Ten dům má v sobě 4 vlastně takový poměrně jako rozsáhlejší výškový úrovně. Vlastně v té přístavbě jsou 2 úrovně, což dělí ten obývací prostor na kuchyni s jídelnou a obývák. Já třeba jako na tom domě mám strašně rád ten moment toho překvapení, když člověk vyjde dovnitř. Jo, že za použití relativně konvenčních materiálů a konvenčních stavebních technologií tam vzniká určitý prostorový efekt, který v každém směru výhledu i přístupu je úplně jiný. Stavba má za úkol vlastně dostat ten život v tom domě víc do té zahrady a současně na té vždycky trošku komplikovanější rohové parcele vytvořit takovou jakoby víc tu veřejnou část zahrady, která je do toho rohu té ulice, a takovou tu víc soukromou část. Pro mě tam třeba ještě je ta linka toho, že klient je můj kamarád a můžu říct, že po tom, co jsme to spolu celý zvládli, tak je to ještě lepší kamarád, což je na tom jako cenu.